Ahoj, děti! Na straně nadepsané hvězdička 4 se pustíme do třetího cvičení, které byste také mohli zvládnout samostatně. Že ano, jsou to jenom jednoduchá slova. Tak prosím, přerušte video, přečtěte a vraťte se. Ještě to procvičíme. Výborně! Tak máte přečteno? Četli jste? Ano, sloupečky. V zadání bylo přečti sloupce. Přečetli jste čtyři sloupce slov, které nyní prověříme. Pustím to rychlostí čtyři. Čtěte. Sova. Vata. vana, seno, válí, ta je, loví, vítá, ves. tom syn nos jetel topol pitel sisel a sova tu již byla. Výborně, zvládali jste. Tak a na závěr toto cvičení přečteme ještě psacím písmem, podobě psacího písma, tak, takhle, už to vidíme všechno, výborně. No a budeme číst, budeme číst řádky. Prosím, dupejte hlasem na první slabiku. Jdeme na to sova válí ves jetel. Druhý řádek. Vata taje tom topol. Vidíte velké T na začátku slova tom. Vana loví Syn pitel. A poslední řádek. Seno víta nos sisel. Výborně, takže jste cvičení zvládli i v podobě psacího písma a máme za sebou skoro celou stránku. Ještě nám chybí jedno cvičení, tak další video.